bojím se, nebo pálím. My jsme dívky z výchovného ústavu Janštejn a chtěli bychom vám říct, čemu se právě tady věnujeme. Jezdíme třeba venčit psy do rodinného azylu Day Pats v Častoníně. Jezdíme venčit, hrajeme si s nimi a rozhodli jsme se těmto psům pomoct. V loňském roce jsme udělali několik benefičních akcí, na kterých jsme prodávali naše výrobky. Vydělané peníze 48 tisíc jsme darovali našim psím kamarádům. Vybírali jsme na jejich veterinární péči, protože v azylu jsou jak nemocní, tak opuštění psy. Myslíme si, že zdravý pes se najde doma lépe. Kromě psů navštěvujeme babičky a dědečky v domě s pečovatelskou službou tady v Janštejně. S nimi vytvoříme, hrajeme hry, zpíváme a je nám s nimi ze všemi moc hezky. A nosím štěstí své po kapsách. Dobrý den. Dobrý den. My vás pěkně vítáme, dělejší zlatý. Bylo nám hrozně smutno. A ještě bychom vám chtěli pogratulovat k té ceně. Jump out!